Minulý dnech zažila Česká Třebová malou technickou revoluci. Zdejší kabelová televize položila mezi Lhotkou a Trávníkem světlovodný kabel. Na protažení 4 kilometrů bylo zapotřebí pouze 14 podzemních komor. Modernizujeme síť kabelové televize a připravujeme na nové služby a proto, abychom byli na to technologicky nachystaní, tak jsme zafoukli kabel, který má největší přenosovou kapacitu, která vůbec v České republice byla použita, a to je 576 vláken. Ojedinělá akce začala 28. října, tedy v den, který je výrazně spjat s touto kabelovou televizí, neboť právě před 17 lety zde začalo jako jedno z prvních v republice vysílat soukromé televizní vysílání, dnes známé jako OIKTV. Kabel mohl být protažen díky tomu, že byly před lety do země položeny chráničky, tedy prázdné trubky. Tak to už jsme dneska profoukli tento optický kabel, máme zde vyvedených asi 14 kabelových rezerv a komor, z kterých můžeme právě tu naši síť rozvětvovat. A celková délka toho kabelu je 4000 metrů a naše třebovská metropolitní síť se rozrostla o dalších 2 miliony 304 tisíc metrů optických vláken. Toto množství vláken má sloužit také jako náhrada stávající sítě kabelové televize ve městě. Staré koaxiální kabelové trasy jsou nahrazeny optickými vlákny a další optická vlákna máme využívat pro napojení škol, institucí, úřadů a hlavně firem a podnikatelů. Na vysokorychlostní síť internetu tak budou napojeny nejen školy, ale má sloužit také jako rezervní i pro městský úřad. Propojení v rámci nově budované sítě má být v řádově ve stovkách megabitů za sekundu a na síť internet do 100 megabitů za sekundu. Již v příštím roce se mají začít projektovat první připojení světlovodné sítě pro zájemce z podnikatelské sféry. Zajímavostí těchto kabelů není pouze jejich vysoká přenosová rychlost a bezporuchovost přenosu dat, televizního a rozhlasového signálu, ale také ekologie. Neobsahují metalické prvky, jsou šetrné k životnímu prostředí a bezcenné pro výkupy ve sběrnách. Martin Vašíček, OIKTV.